Petřín a socha Jana Žižky na památníku Vítkov se na jeden večer proměnili. Místo klasického osvětlení zazářily obě památky v modrých barvách, a to v rámci osvětové kampaně Porozumění autismu. Jejím cílem je šířit osvětu a porozumění autismu jako problematice. Budeme svítit modře. A proč modrou barvou? Tak proto, protože je to barva porozumění, což je vlastně jedna ze sfér, ve kterých mají lidé s autismem největší potíže. Není to poprvé, co se památky v Praze zbarvily do modra. Porozumět autismu kampaň už vlastně běží několikátým rokem. My jsme 2 roky předtím 2. dubna rozsvítili Strahovský klášter a letošní kampaň Porozumět autismu 2019 získala záštitu primátora hlavního města Prahy, takže se nám podařilo domluvit vlastně i rozsvícení těch opravdu velkých pražských dominant. Petřínská rozhledna od roku 2015 disponuje moderní světelnou technikou na bázi RGBV, která je vybavena 40 barevnými LED svítidly, které umožňují změnu barevnosti petřínské rozhledny a využití různých světelných efektů. Poruchy autistického spektra postihují podle nejnovějších epidemiologických průzkumů až 2,5% populace. Praha chce podporou kampaně dát najevo, že chce být blízko ke všem a nikoho nevylučovat. Lukáš Kubát, Televize Praha.